Dobrý den, vítejte na YouTube Roberta Cveka, pojďme na Eška Špekukus. Tak, pojďme na to, podívám se, jaké jsou výzvy. Dobrá, já zkusím 3+2 na ELO, uvidíme, jak to půjde. Energie je trochu větší než včera, zlepšuje se to. Tak, jezdec F3. Tak, hraje, nehraje, jo, hraje, výborně. Co já tady vůbec dělám? Jo, já teda půjdu C4. Tak, půjdu D4. Jezdec C3. C5, OK, to tady beru. On to vzal jezdcem. Dobrá, já půjdu E3, budu to hrát na izolanta. Tak, CD3. Tak, rošáda. Jež E1, budu tady hrát tu klasiku. Budu stavět. Tady je nepříjemné se A6 teď. Ne, tak to nezahrál, dobře. Já hrozím D5. Tak super, to se on chytl, to je dobře. Tak, to je taková léčka teďka. No tak, super. No já teďka hrozím se F6 tak, no a na G6 je věž bere E7. Na kůň E4 je kůň bere D, bere dáma bere. Tak, výborně, teď ještě nejlépe to vzít dámou. Tak no, hraje to dobře. Jako toto vyhrát není jednoduché. Jako bílý tady stojí objektivně na výhru, ale vidíte sami, že on má prostě věž a jezdce proti dámě, teď tady třeba je nějaký kůň F4. Jako toto je docela těžké vyhrát. Toto docela vadí. Já půjdu tak. On půjde asi tak. Já potom půjdu asi takhle tou věží, aby to tady viselo. Jako G3 nehraju úplně jako značen, ale tam prostě hrozilo kůň F4, to byl nepříjemný, tak aspoň teda pro mě, tady toto je důležité, že nemá. Tak na věž D8 zahraju věž D1, aby tam ta věžka prostě visela. A pak třeba se můžu stáhnout tou dámou. Jak to vyhrát? Vyměnit ty střelce, ten je tady extrémně nepříjemný. No a nějak měnit prostě, zjednodušovat tu pozici. Ale jako musím si dávat pozor na první řadu, není to jako jednoduché tady toto. A ty střelce vyměnit to taky tady není upřímně jednoduchý plán. No uvidíme. Možná bych mohl i trochu polechtat jeho krále nějakým takovým postupem. A na H5 pak jít kůň G5. Wow, on zahrál stejně sem, no? Tak, dobrá, toto seberu. A teďka se zamyslím. Já tady mám motiv sem. Zamyslím se, sem půjde sem. Dámou sem půjde sem, já doberu toho, dobere toho. Sem kůně v 5 doberem. Dáma E4 půjde sem, pak tu věžku dá sem. Nevím teďka upřímně, já už přemýšlím dlouho, já jsem si vědom.
Dobrá, já půjdu sem, ale nevím, jo, upřímně nevím, jestli toto zrovna je dobrý tah, ale už jsem teda zahrál, věžku teda dám na volný sloupec. Ten král to je takový všelijak, já tím králem asi budu muset někde na H3. Jako kuň H4 to nevadí, to tím králem normálně uhnu. Tak, a teďka, jako co teďka, no, to je otázka. Nevím, jestli mám jít na druhou řadu, asi jo, asi půjdu, no, půjde nějaké věž sem. Není to snadné, no. Nevím, jestli toto je dobrý, tak fakt já nevím, no, nevím, co mám hrát. Upřímně řečeno, nevím. Na věž C2 mám věž D8, můžu to nějak zjednodušit, ale ten jezdec s tou věží je silný prostě, no. Jako věž bere F5 tady zahrát je motiv, ten kůň je prostě silný, no. Proto jsem šel tady k tou věží, na věž C2 můžu věž D8, na věž C4 můžu stejně věž D8. Tak, dobrá, já to vyměním raději. Tak, jo, to je pro mě důležité to vyměnit, aby ty věže nebyly tak silné. Na to vždycky ten král může někde utéct. No a teďka bych to měl hrát tady na ty pěšce, no. Tak, já si dám H3, abych dal tyto políčka pod kontrolou. Dáma C7 je věž D2. Tak, dobrá, já půjdu na ty pěšce. Jestli on věží a koně mi tam udělá něco speciálního, OK, jo, tak to skončí remízou, jo, on tam asi víc nedokáže udělat. Ta dáma je zase jako dáma je dáma, počkat, nemohl jsem dát, jo, on tím králem nemůže sem, ale může sem. Kuň H4 mě tady může šachovat. Jo, já tím králem půjdu asi sem. Tak, seberu. Tak. No, výborně, jo, výborně. Věžka pryč, wow. Tak, mám radost, normálně, ještě ne úplně zdravý. Bobby Cvek se tady graduje, tak je zajímavé o sobě mluvit ve třetí osobě, no nic. Tak já se tady graduju. Pojďme teda na analýzu. Možná někdo řekl, wow, jako co to bylo, to D5, no to je taková typická lečka. Tady on má zahrát A6, je tady zajímavý tah, zahrát A6 mi nepustí dáma D3. No a tady já teďka hrozím D5, takže on má zahrát G6, jo, to je normální teorie, já jdu H6, teďka jdu asi věž D1, ten střelec se pak přesouvá sem, bílý má výhodu, jo, je to silný izolovaný pěšec, ale není to jako tak jasné. Tady to D5 je silný tah, jo, vidíte i podle stroje, já to znám, tady toto. On má teda ustoupit a dát mi nějakého pěšce, no totiž tady je problém, že po ED5, CG5, teďka prostě já hrozím střelec bere F6 za mat. No a G6 je asi jediný tah, no a tady je právě věž bere E7. Na kuň bere E7 je F6, to je úplně špatně. On to vzal ještě správně dámou, no a samozřejmě tu dámu musí obětovat. Teďka, kdyby tou dámou ustoupil, já nevím, třeba sem, tak toto je úplně špatně, že jo. Takže on musí takhle. No a toto jako vím, že to někde končí, no a tady vidíte, on našel pěkně to kůň F4, to našel pěkně. Já teda nemám hrát tady G3 a mám tady zahrát střelec B3 a mám dobré šance na výhru. Jo, vidíte sami. Ale jako vyhrát to není jako úplně snadné. G3 se nepovedlo, on zahrál pěkně kůň F4, to prostě vzít musím. No a tady pojďme se podívat na moji techniku. Král G2, tady je strašně důležité pro mě vyměnit ten jeden pár věží. Jo, to je si myslím velmi důležité, protože když to neudělám, tak on tam furt může být velice aktivní, takže to věž D8 je fajn. Na H3 mně přijde, jo, to podle mě je zajímavé, že on píše 0-0, jo, teďka stroj, aha, zajímavé. Jako on má zahrát, jo takhle, já už chápu. A on potom půjde věž D6, zahraje H5
a bude držet nějakou pevnost, jasně, jasně. To je fakt, jo, já teď už to samozřejmě vidím, jo, teďka v klidu, protože má zranitelného jenom toho pěšce, ale on to neudělal, zahrál teda H5 hned. No a já jsem měl teda hned tam zahrát tou dámou a teďka právě on nepostaví tu pevnost. A teďka už je vlastně pozdě, jo, teďka už je pozdě a tady bílý už stojí úplně na výhru, no a on potom měl strašně málo času a udělal tady rozhodující chybu. Takže je pravda, že on to zahrál jako moc hezky, jenom tady měl v tento moment zahrát A5, věž D6, H5 a prostě tahat takhle věží a toto je remíza, já nemám kudy projít. No dobrá, pojďme teda zkusit ještě jednu bleskovku. Ta první byla teda vele úspěšná s hodně silným hráčem podle Ela, tak pojďme na druhou. Tak, jezdec F6, E6, budu B6, normální dámskou indickou, on jde A3, dobře. Tak já zkusím jezdec E4, no, je takové nic moc, já to ani moc neumím, ale proč ne, tak. Jo, teď ani nevím, kde se přesně tím střelcem chodí, jestli sem nebo sem. Já nevím, já půjdu seba sem. Já jsem si to kdysi učil před 100 lety, ale to už si fakt nepamatuju. Dobrá, teďka. Dobře, já to budu hrát čistě nějak citem. Jestli C5. D5. On to přetáhne. D5, CD5 přetáhne. No, nevím, nejsem si vůbec jistý, jestli toto je dobrý tak. Ale nějak na to centrum reagovat musíme, jo, to je pravda. Tady po CD5, ED5, aspoň ten střelec se rozehraje, takže aspoň tak. Jo, on to zahrál teda takhle, to bych možná i sebral. No počkat, teďka na to braní to můžu vzít dámou, dobrá, tak já půjdu tak. On to asi měl vzít a takhle přetáhnout si myslím, že bylo asi lepší pro něj. Tak, teďka CD5, dáma D5 má SF3. Tak já půjdu C6. Ten střelec je to jako dobrý, no. C6 je proto, abych to vzal Cčkem teďka, ale já nevím, jestli toto je dobrá reakce, jo. On má plán jako zahrát něco takového, ale to je spousta tahů, ten pěšec tady, jo, on jde takhle, aha. Dobrá, tak to budu okamžitě napadat, ty pěšce, okamžitě. Ten tady visí. Jestli zahraje B5, to bude zajímavá pozice. B5 může, to může, tomu asi seberu tu. Tady si musím dávat bacha, abych nepřišel o věž, jo, on to sebral. Dobře, to seberu věží. A mu tady vytvořím terč. Tady ten střelec bere případný útok na toho pěšce. Tak, teďka co s tím jezdcem? Asi by patřil na C6, ale tam nemůžu. C5 zahrát teďka. Na D7 ten je taky může být, ale je tam takový trochu pasivní, no. D bere jezdcem. Mohl bych věž D5 teoreticky a pak B5. A po DC4, kun C4, věž D5 má sebe 2. Možná mohl i C5, třeba i obětovat kvalitu. Nevím, toto je takové, že možností zajímavých je tu spousta. A po C5, CD5, dáma D5. Já nevím, toto je těžké. Nevím, vůbec si nejsem jistý, jestli toto je dobrý tah. Jako rád budu napadat ty pěšce potom toho, ten tam asi zůstane, ale vůbec nevím, jestli toto je dobré. Tak, dobrá, to se beru dámou, napadám toho. Na kůň C4 můžu i teoreticky obětovat kvalitu. Protože tam by byla zajímavá kompenzace, protože by vysel pak i tu ten. Tak jo, to obětuju, tu kvalitu. Jak jsem říkal, dopředu tak. Teď visí tu ten, já potřebuji rychle toho koně dostat tu.
Teďka je tam D3 motiv a toho koně dostat prostě tu. Jako já nevím, jestli toto je korektní. No, toho si seberu, nebo no, víte co, já půjdu tak. Tady ten jezdec bude stát výborně, ten bude stále vyset. Možná jsem ho měl vzít, jo, možná může F4, ale ten volný D5-6 bude silný, teda doufám, jo, možná to úplně špatně vyhodnocuju tu pozici, ale já třeba vidím, že tu budu mít střelce a tu pěšce. On bude mít dvě věže dám, jo, jako chápete, já tady budu mít, jako on bude mít dvě věže dámu, já střelce věž dámu a tady budu mít střelce a tady pěšce na D2. Já to si takhle jako představu jako takový ideál. To nemůžu vzít. No jo, ale jak já zahraju sem střelcem, tak to bude super. No. No jak já půjdu SB4, jo tak výborně, SB4 teďka, tak jako teďka už určitě stojím dobře, nebo jako řekl bych hodně dobře. Tak, dobře, sem věží. Okno si pak budu muset udělat. Na věž C2 to asi vyměním, anebo věž C3. Okno samozřejmě potřebuju. Jako případná koncovka s těma volnýma pěšcama bude brutální, teda upřímně. Tak, mám okno, jo, výborně. Tak, toto je co? Když to vezme, já to vezmu šach. Tady nemá věčňák, to je dobře. Já to teda můžu vzít i střelcem, jo, když už jsme u toho. No, jakože tady nemá věčňák, jo, tady není šach. Ale nevím, jestli ten to zahrál dobře, toho střelce jsem si zacpal, nevím, jo, upřímně řečeno. No ale já zase hrozím prostě... Hrozím něco? Toto už teďka je hrozba. Jasně, on jde tam. A co teďka? Já vidím, že tu máš. Jo, počkat, ale mě visí ještě ten pěšec, sakra. Dáma H5, jo, tak on si toho nevšiml, to je dobře. Jo, výborně. Ta koncovka musí být dobrá. Jo, dívejte se, já jsem, možná i slyšíte, já ještě nejsem podál, já jsem třeba chvilku ještě spal před tím vysíláním teďka. Já normálně, super, no toto je samozřejmě lehce vyhraná pozice, protože toho pěšce uplatím a dívejte se, jak jdu s Elem nahoru, toto je docela kuriozita. Nevím, nějak prostě, ale já to vím, jako z vlastní praxe, že když je člověk nemocný, já už nejsem moc, jo, to už jenom je trochu, to už za chvilku budu v pořádku, jenom možná budu trošičku kašlat, ale no člověk je takový víc pozorný prostě, no dává více bacha, protože ví, že to není OK, no teďka by mě zajímala ta knihovna zahájení, kde je, tady si zapnem, já půjdu zase zpátky nahoru. Tak jo, jestli to teďka dobře vidíte, tak tady, co se tady vlastně hraje, SB7, dobře, tak, D2, teď se chodí na B7 i na G6. Dobrá, já jsem šel teda na G6, on zahrál E4. Kuň C6 se tu hraje. Aha. No tak to mě vůbec nenapadlo. A D5 tu vůbec není. No a D5, on totiž to má asi, jo, on to má vzít Ečkem. Aha, Ečkem. No tak, protože já jsem si myslel, že tady po D5 to mám vzít Cčkem a zahrát E5 teďka. Ale zase ten střelec jsem rozehrál, no. A to je zajímavé, že má jít do takové pozice. Jo, já to nemůžu vzít. Aha. A tady potom se E2, kdybych šel tak.
dodává jako velkou výhodu tomu bílému, nebo relativně velkou. A třeba pod CD5 a to nemůžu vzít, tam je, jo, to je nějak špatně už, jo, toto. No, toto je, No vidíte, no, takže on tady zahrál E5, já jsem teda zahrál s E7, C6, jo, jde se první tah stroje, ale to je proto, že já to chci vzít C potom. A tady je důležitá věc, že po E5 s E7 teď to můžu vzít dámou, protože on nemá Sf3. Ale po střelet E2 už tam hrozí pak Sf3, tak proto já jsem šel tak. No a tady po A5, teďka prostě já jsem šel C5, no. Toto je pozice určitě kritická, jak mám tady reagovat. I věž A7 mě napadlo, nebo to věžkou někde ustoupit, aby ta věžka tady prostě nevysela. C5 možná není dobrý, tak těžko říci. Ale tady po kuň B3 nebo kuň C4 se mi to CD4 prostě líbí. Jo, kuň A5, BA5. Jako stroj dává tady k výhodu tomu bílému, ale musí to zahrát nějak přesně. No, on zahrál střelec D3 a dívejte se, jak už okamžitě to mění, to hodnocení. Jo, tady prostě ožil ten... On měl možná teda zahrát F4, ale tady, jak jsem vám říkal, by bylo ideální pro mě, jo, třeba, to jsem vám chtěl právě říci, tu pozici, jo, že bych měl střelce, on ty dvě věže a pěšce na D2. A vidíte, jak on to hodnotí, ten stroj. Jo, to jsem taky rychle hodnotil, že by pro mě bylo strašně super, protože já bych úplně znehybňoval ty věže a ten pěšec s tím střelcem by byl strašně silný. No nic, on šel s F4, no a tady prostě jsme veselé hráli, no určitě tady bylo spousta nějakých chyb. Aha, toto byla chyba zrovna, jo. To jsem tam přehlíd. Ale ne, tak, no to jsem chtěl hrát. Jako toto je +2, jo, za bílého. Wow. Tak to mě v té rychlosti opravdu nenapadlo, že toto je +2, že prostě on tam dokluše králem a pak tu věžku bude moci aktivizovat. Ne, to mě samozřejmě nenapadlo. Já jsem jako rychle viděl tu variantu, že mám tak strašné pěšce, ale to mě opravdu nenapadlo toč toto, takže tady vlastně jsem měl v podstatě štěstí, ale zase je pravda, že přijít na to je těžké. No a tady pomalinku tu pozici vylepšuju relativně dobře, no a toto je hrubka, no, protože jo, on tady nemá zahrát dáma C2, ale je to už samozřejmě nepříjemná pozice, kdy já ho dusím. Jo, tady je třeba pěkná varianta, že by šel sem a F5 určitě, ano. A postupně tak nějak šel kupředu a snažit se ho tam nějak prostě zmáčknout. Na dáma C2 už je rozhodující chyba, protože mě ten král rychlejc tam, jo, jako teďka rozhodně ne GBD F3, protože toho krále, jo, vidíte, tak by se to hodnocení změnilo. Ale tady král E5, protože ten král tam prostě, jo, toto je konec. On to vzdal, za co mu samozřejmě naprosto v pořádku, jo, protože já si postavím dámu, tady stojí úplně na prohru. Tak, super, no, tak to je sranda toto. Já teda se hraju ještě něco, tady třeba 5+0, něco nakonec, něco akčního, dobře, já půjdu E4, kůň F3, jen tak, jo, teď už F5. Co to tady hraje vůbec tak? Vůbec nemám šajnu, jak se tady hraje tato varianta. Tak, jak se to hraje? Jako já jsem to viděl někdy před 100 lety, já si to samozřejmě nepamatuju vůbec. Tak nějaký ten lotyšský gambit nebo něco na ten způsob. Tam vím, že nějaké C4 a když mi napadá koně, tak se přesouvá na E3. To ještě jako jediné vím, že tu je někdy F3 rychle, ale já už si fakt jako, už tyto věci si prostě absolutně nepamatuju. Kdyby mi to někdo hrál v partii, tak bych se na dlouho zamyslel a snad bych něco našel. Tak, ale toto taky nevypadá jako špatně pro toho bílého. Rošáda F3, tady je základní idea určitě. Tak jo, rošádu udělám. F3 taky zahraju. Možná, že F3 se tady nemá hrát, ale mně to přijde jako asi OK, asi. Možná dáma B3 jsem tam měl zahrát předtím. Ta dáma by tam stála. Tady totiž po E bere F3 s F3, no, on to může vzít na C4 teďka.
Ne, on to nesebral, dobře, tak teďka půjdu počkat, ale bacha. Ne, tady budu chvilku přemýšlet. Dáma B3, D4, dáma B7 je dáma D4. Mm, dobrá, já půjdu tak. No, jako to nevím, jestli je dobrý tak. Jak si zahrát kůň bere C6 a dáma E6? Nevím, jestli ta dáma tu stojí, jo, dobrý, fajn. Jestli to tady, já si to zároveň kryju i toho, jo, to tady je třeba říci. On to má vzít koněm, jo, napadnout mi toho, jasně, ano. Tak, a teďka nevím, jestli půjde dáma D4, jo, jde. A já tady doberu toho. Tak, to jsem jako v rychlosti počítal. No, mám ještě víc, ale uplatnit ho nebude jednoduché. Kam s tím střelcem teďka? Tady mi ho sebere, tady mi ho napadne. Dobrá, já toho Bělopoláka budu bojovat. Tady je důležité, že i bere to pole F1 pro jistotu, protože tady to jako může otravovat, může zahrát C5 nějaké, jako není to jako jednoduchá pozice. Má jako aktivitu těch figur. Tak, jasně, zahrál C5. No. S E3 má nějaký dvojšach. Teda dvojšach, ne dvojšach, jako jednošach. Ale teďka hrozí dvojšach. A4. Stoupím. Král H1, kůň G4, no to smrdí všechno. Dobrá, no, teď jsem rád, že tu věžku mám krytou. No, to jsem asi neměl hrát toto. Ale uvidíme. Bojujeme, dobrá, já půjdu tak. Tady je věž B2, bohužel. On má taky slabého toho krále, pozor, on má taky slabou tu první řadu. Teď hrozí kůň F2. Takže já půjdu se G3. Jo, aby nešel kůň F2. Tento střelec to je takový zatím, že je dobře, že kontroluje ty pole. Mám tam kůň A4, motiv. Já jsem možná mohl zahrát hned kůň A4, ne? Ne, vlastně nemohl. Ne, tam ještě visí tento střelec. Ne, dobře jsem to zahrál. Dobrý, OK. No, kůň A4 je hrozba. Nevím, jestli ještě něco hrozím. On to má kryté, ten střelec může být přetížen, nějak ho napadat. Kůň F5 zahrál. Zajímavý tah. Kůň A4, kůň bere, H bere. Kůň F2. No dobře, já zkusím tak. Nevím, já to ani moc nepočítám, mě se ani moc nechce, jo, upřímně. Nejhorším tam bude mít věčňák, no, nedá se nic dělat. Jako mám trochu smolu v té pozici, no, prostě mu to tady krásně vychází, všechno takticky. Je to 5+0, bacha, jo, tam není bonus, takže ta se já tady taky nechci nějak extra moc dlouho přemýšlet, tady na tou pozicí. Jako on tam totiž pak může furt šachovat, jo, že já to musím vzít, že jo, kůň bere H, bere kůň F2, já možná můžu věž bere F2, možná, ale on může to vzít tak a když vezmu toho, tak vezme tu. Ale já můžu uhnout tím králem a on asi musí kůň G4, já možná král H3 bych mohl toho krále dát. No nevím, no uvidíme, on teďka přemýšlí, to je fajn, ať přemýšlí, to je dobře. Jako tady ještě byla možnost to obětovat, ale on by si pokryl, kdyby ta věžka byla tu, tak by on dá šach, to je jasné teďka, jo, to asi musí. Nebo já nevím, jo, já taky nevidím všechno, ale kůň F2 je asi jediný tah. No já zopakuju možná tahy, nebo takhle, když toho krále budu mít na H3, tak je to lepší určitě. Takže po kůň F2 král H2, kůň G4 král H3, kůň F2 pak zahraju, když bere F2.
A když to vezme tak, já to vezmu tak, on to vezme tak tam není nějaká zásadní hrozba. Má ještě slabou tu první řadu, pardon, tu 8. řadu. Ale nechme se překvapit. Toto nemůže. Tomu seberu a tam je mat. No ale to má figuru méně, ne, kamarád? Kamaráde, tady mám ještě toho bombardáka. Tady je bombardák na A6, to je Fischerův střelec. Tak, takže tomu se říká balit. No a pojďme se podívat, jo, vidíte, jak člověkovi to celkem pálí. Co se tady vůbec hraje na to F5, pojďme podívat. Jo, tam je kůň bere E5 hlavní tah, jo, já nevím vůbec, kůň bere E5 se tu hraje, aha. Já jsem to zase popletl úplně všechno komplet, dívejte se na to, jo. Kůň bere E5 je vlastně ten hlavní tah, si to vůbec nepamatuju. Tam to potom se hraje, tak nějak se hraje, ne, to je dáma H5 vlastně. Dáma F6 se tu hraje, jo, já už vím, jak to vlastně je teďka, D4 a teďka se ten kůň staví na E3, jo, tak to potom je a nějak ten potom jde na E3, jo, vidíte, jo, tady je kůň E3 potom, ne, to jsem si úplně jsem na to zapomněl a to D4 taky není úplně špatně. Aspoň jsme tady měli nějakou snesitelnou pozici obou straně. No a tady teda F3 je asi dobrý. A tady je zajímavé, že stroj říká CD, ale úplně suverénně. A proč jako? Nechápu. Jako sebe mu má vadit. OK, takže rošáda, já jsem šel F3, on to sežral. Dáma E2, no nejlepší tah. A po DC4 kůň G6 má mít. No jo, tady je právě pravda, že mu se ty figury strašně rozehrály potom z DC6. Tady ta idea, co já jsem tady udělal, nebyla úplně marná, ale tady je to prostě blbý, že mám ještě vzít asi na C6, jo, vidíte? Má ty figury strašně aktivní teďka. To, co pět, já musím uhnout. Věže 8 podle stroje, nebo Sf4, vidíte, jo, teď to přeblikl na Sf4, takže já jsem šel Sf4. Věž B2, Sg3, jde se, jsem to hrál docela přesně, kůň F5 a kůň A4. Jako kdyby to hrál stroj, no, mě těší, no. Kůň bere G3 musí, máme, a teďka takhle, on teďka musí jezdit F2. Ale dívejte se, zajímavé, jak mi to počítá dobře teďka. Jo, a teďka dívejte se, jak H2 vůbec nemůžu, to už jsem neviděl. Zase nebudu se tolik chválit, protože F6 jsem neviděl, snad bych to uviděl. A já bych to, jo, protože já jsem tady počítal jenom toto. A teďka to vzít, jo. Ale, wow, a on to může vystřelat, co? Aha, to má takovou ideu, ty vogo. No a on teda pokud mě dva, já bych to musel vzít a on se myslel, že to může takhle vzít. Jo, že když seberu toho, tak tady toto je nebezpečné, jo, vidíte právě, no. Takže já bych musel tady musel vzít tu věžku na remíz prostě, že jo, to je úplně rovná pozice, remíza. Ale on tady prostě zapomněl, on si totiž myslel, že já nemůžu vzít toho, že mi visí věž, ale ten střelec právě na A6 kryje furt tu věžku na F1. No nic, tak dneska to bylo takové až překvapivě dobré, no. Tak jo, jestli to takhle půjde dál, tak samozřejmě super. Já vám moc děkuji za pozornost, přeju vám hezký den a brzy naslyšenou.